Teď jde na detail, bacha, vysvětlete se. Pan už to dneska vrchní kameraman. To se nám může nabídnout. Zeptat se si, jestli může, protože má tak. Jestli je zákon na ochranu osobnosti a to je strašné. Panem příteli. Můžu se zeptat, co tady nabízíte? Nabízíme tady ochutnávky, medovinu, kvasár a medový punč. Můžete ochutnat. To je silný pivo, ten kvasar. Tady máte kolikátky? 14% má. 14. Už pak nebudu schopný kamerovat. Ale jo, tak ještě jako odkusu dáte. Ten medový punč, ten je výborný, co byste už je dal? Tak já si teda 2 deci dám. Medovýho punču nebo piva? Toho piva. To piva. To už je objednaný. No. Tak mě 2, jo, teda ještě. To je taková malá. To je pro pana učitele. Ruka za kameru. Děkuji. Cink, cink. Už tě mám. Odejdi, Rubené. Já tím stolem je to docela dobrý místa. Mám tě, usměje se, jdu na tebe úplně blízko. A jdu na detail a je to tam, seš tam jasná úplně. Pane učiteli, řekněte něco rozumného. Určitě? Já jsem si to myslel. To je školní kamera, ty vole. Dá si druhou pánvičku, vkládá do ní máslo. Nechává je rozpustit a vkládá švestky, které bude flamovat. Ty litry slivovice. Který nechává splanou. Něco rozumného.